Vítám vás u nového videoreceptu. Dnes tu pro vás mám další nepečenou dobrotu a hlavně hrozně jednoduchou. Myslím, že tady si přijdou na své milovníci čokolády. K přípravě toho není zrovna moc potřeba, tak jdeme na to. 200 g čokolády jsem si rozpustila v hrnci na mléko. Vy ji můžete rozpustit nad vodní lázní. Do každého papírového košíčku jsem dala po lžičce čokolády a naplněné košíčky jsem dala na 10 minut do mrazáku. Košíčky jsem vyndala a doprostřed každého jsem dala lžičku sušenkové pomazánky. Můžete použít nutellu, arašídové máslo a podobně. Pomazánku jsem rozmazala a zalila ji 1 až 2 lžičkami čokolády. Kolik čokolády bude potřeba, záleží na velikosti košíčku. Povrch čokolády můžete ještě zasypat namletými mandlemi nebo pistáciemi. I do košíčku můžete dát libovolný oříšek. Košíčky jsem vrátila zpět na 10 minut do mrazáku. A tím jsou čokoládové košíčky se sušenkovou pomazánkou hotový. Není na tom nic složitého, co říkáte? Z dnešního videoreceptu je to vše. Celý recept a případné tipy ohledně přípravy najdete na blogu. Nezapomeňte odebírat můj kanál a klikněte i na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový recept. Najdete mě také na Instagramu a Facebooku. Odkazy vám dám do popisku videa. Mějte se hezky.